Ahoj kamarádi, jak jsem slíbil, tak činím. Já jsem vám slíbil, že najdu další lokace Danyho a tak nějak jsem si k tomu povolal svého blízkého kamaráda, Kopajdu. Dobrý den. A musím říct, že jsou lidi, kteří sledují Danyho, posílali mi jeho lokace, ale čerou náhodou jsem si tohleto našel sám, asi po 2 dnech hledání na mapách. A jsem rád, že jsem to našel. Anti-tiktoker pátrač. Přesně tak. Jsem rád, že jsem to našel. A my se teď pojďme podívat teda, jestli tam najdeme nějaký vlasce, nebo jestli se Dany poučil. Já se bojím, že se poučil, že tam nic nenajdem. A uvidíme, no. Uvidíme. Takže dům Oběšenců. Oběšence. Nebo oběšence, no, to je jedno. Jo, abych nezapomněl, tak do tohohle videa hodím i tuhle lokaci, aby kdyby se našel někdo, kdo by se sem chtěl jít podívat, tak aby se sem krásně dostal. Jo, takže to si pak v tom videu taky ukážeme. Ale ty víš, že ty s tím nesouhlasím. Já vím, že ty s tímhle nesouhlasíš, že na Urbexu by se neměly, nebo lokace by se neměly sdělovat, ale já jsem zastánce toho, že když ty lidi chodí a ničí ty lokace, tak bych to měl zveřejňovat nějakým způsobem. Jo. Ale i tak s tím nesouhlasím. No, Ale jsi svobodná jednotka, dělej si to. to je tvůj problém, že s tím nesouhlasíš. No a tady ho máme. Dům Oběšence. Jsou tady ty pásky. Neřekl bych, že to jsou zrovna policejní pásky teda. Že to jsou pásky, které koupíte jako kdekoliv. A myslím si, že to je jenom z toho důvodu, že to tady asi někdo koupil. Protože tam vzadu je na domě lešení. Já si myslím, že to tady k tomu možná i patří. A někdo to tady prostě začíná plundrovat a dávat dokupy. Takže to by asi vysvětlovalo proč. Jo, je tady prostě vstup zakázán. Většinou na tyhle místa ten vstup zakázaný je, protože hrozí nějaký nebezpečí. Já vám budu ukázat dál. Jinak tady je asi tady je ta cestička, kudy oni chodí. Tohle je ta rozpadlá stavba, která je vždycky vidět v tom záznamu jejich. Není tam nic? A tam byla nějaká... Počkej. Není. Tak jak vypadá Avaka na ty nastupy na stranu. Ne, já tam šlapat nebudu, já nejsem blázen. Ale jestli oni jsou blázni, já ne teda. No. Tak tady je půda toho domu. Tady byla ta páska taky, koukám. Tak. My se půjdeme podívat zezadu ještě. Tohle je vlastně druhá strana té střechy, kde na některých livech bylo vidět, jakože tam je jako duch nahoře na té střeše. Takže to je ta druhá strana. Budeme se podívat dolů, jestli tady něco nenajdeme. Ty vole, tak my jsme tady měli navázanou tyč takovou pěknou. Ty vado. No jestli to bude ono. Akorát tomu ještě pár kotoní chybí. To jsou jako štěta, ne? To jsou normálně slepený košťata nějaký, no. Bylo to tady zahozený do té trámy, no. Ale nevím. Každopádně tam k tomu bylo ještě něco přivázaného dalšího, asi tady na konci. A to tady chybí. Počkej. Každopádně my to nebudeme jako prohlížet nějak extrémně důkladně, jo, protože pak jsme sem přijeli jen tak jako na blind a aby jsme vám ukázali tu lokaci. Tady asi nic není. Ale něco k tomu bylo přidělané. Jo, další, no. Jo, ale nevím, jestli vypadá jako ten barák nebo...
Ale tuhle tyčku jsem fakt neviděl a Musíš koukat. myslím si, že by to vysvětlovalo tu záhadnou bytost, která se tinklala sem a tam do toho komína. Můžete vidět teďka ve záznamu. Tak, jsme zpátky. Vzadu jsme našli tu tyč. A my se vydáme po cestě do domu oběšence. Jsem na to velice zvědav. Jsou tady kopřivy. Já je miluju. Jo. Kdo to neví a neviděl live chat u Kopyho, tak já jsem si užíval kopřivy, protože jako vždy já chodím všude v kraťasích. Je to velice příjemný. Jaj. Pěkně to žá. Tak. Jo, to je ten čípek, co říkal Kuba. Takže až sem pojete někdo, tak dávejte pozor, ať si jako fakt neublížíte, protože to by mohlo opravdu bolet. Dobrý. A? Ale ta byla předtím tam, myslím, že když jsem přišel, tak byla uprostřed. Já nevím, já jsem včera neviděl jejich záznam, co s tím dělali nebo nedělali. Protože jsme byli pryč, tak nebyl čas. Takže tady máme urnu, kterou používají. Vchod určitě poznáváte. Tuhle místnost taky. Tam vidíte zrcátko, jsou tam ještě svíčky. No, my jdeme dovnitř. Ale to jsou vždycky to, vlastně zrcadlo. A to zrcadlo vždycky nějakého důvodu stojí. Kde zase úplně dohadovat, jakoby proč to je to zrcadlo vždycky stát. Když se napávají, vždycky se nějak záhadně stoupnou ve chvíli, co Tak. to požádají. Jo, takže vlastně to zrcátko je vždycky potom takhle tady postavený. A tady většinou se zase dává K2, to se tak všimlo, nebo Spirit Box. A podle mě zatím něco bude, protože není možný, aby se ty svíčky zhasly obě dvě naraz. Kdo něco sfakl, slyšel jsi to? Jo, takže to vždycky tady stojí takhle. Já si to myslím taky, já jsem těch záznamů viděl několik, kde vlastně je vždycky to zrcátko takhle, ty svíčky jsou tak nějak jakože zatím a moje teorie je, tak dáme si malou vsuvku, aby jsme si vysvětlili to, jak duchové sfoukávají svíčky a vezmeme to v rychlosti. Tohle je z našeho liveu fotka, kde vidíte otvor ve zdi, který směřuje ke svíčkám. Je tady u toho takovej cíp, abyste to poznali u další, nebo respektive u poslední fotky. Poskočíme dál. Tohle je druhá strana té zdi, tam je také otvor ve zdi a na zemi je poměrně dlouhý brčko. Tady máte to brčko, abyste ho viděli, že opravdu tam je, že si to nevymýšlím. No a poslední obrázek je z videa Dannyho, který má na YouTube, můžete si to zkontrolovat. A tam vidíte, že v té zdi žádný otvor není. Jo, takže oni vždycky využívali akorát té chvilky nepozornosti, když se koukali někam jinam. Proto tady stálo vždycky to zrcátko, aby ta díra nebyla vidět tolik. A vlastně z druhé strany té zdi někdo tím brčkem sfoukával ty svíčky. A to je celý kouzlo. Takže my jdeme zpátky k videu. My se teda půjdeme podívat, jestli tady najdeme... To je tamhle vlaset? Je tam vlaset? Jo. Vidíš ho? Já to pak objedu, no jsem na to zvědavý celkem. Tak se pak na to půjdeme podívat, no, jestli tam je. Jinak tady máte tu krásnou bundu. Duchaskou. Ale to... To je ten kabát, co tady většinou jako chodí a levituje? Jo. To je přesně ten To je ten kabát. kabát, co si vždycky někdo oblíkne, někdo záhadně? To je ten kabát, no.
na tom nic není, to je divný. Takže tohle je očividně prostě prokopnutá, ale to je to zlámaný. Překvapili kluci, nic tady není. Počkej, i když? Ne, nic. Takže můj ne, počkej, hele. Přetrhaný vlasce. Aha, zbytky vlasců. Tady jeden, tady Super. druhý. Tady je druhý, takže mám 2 v ruce. To znamená, že ta židle musela být nějak přivázaná a oni to po sobě uklízejí. Asi si dávají pozor teďka. V mentálním stavu. Dobré, takže asi si dávají teďka pozor, no, aby je nikdo nenačapal při jejich machinacích. Jo, myslel jsem, že tady toho teda bude víc. Hele. Co tamhle to? To nevypadá, jako kdyby to sem patřilo, víš co? Nebo se tady kříž? Ten by byl někde tady. Tady na tom. Takže, a tady je normálně nová spona. Která má na sobě vlasec. Já to nechci zaostřit. Jo, to vidět krásně. Když si vidíš tady proti tomu světlu, tady vidíš, že tady je vlasec na tom. Takže ten kříž byl normálně na tom vlasci asi a proto se hýbal. Krásný chlapci. A hlavně tady ta spona je stříbrná, vypadá úplně nově. A vůbec sem do tady toho prostředí nezapadá, tady je všechno zrezlý, starý, chátravý. Bočouzený, protože tady evidentně někde hořelo. Nebo tady... Ho zpátky nebo jim ho dám sem, dám jim ho sem. Hele Dani, prosím tě, kdyby si hledal tohle bočko, hledej, jo? Určitě tam dá to znovu. Hop a letí. Ale já věřím tomu, že máš v autě nějakou zásobu. Ty vždycky máš. Tak. Tady je to zrcátko, který tady jezdilo po zemi. Hele. Ne. Vlasce, vole. To je tak přechycený tady ještě? Ne, není, tady to přechycený. A to jsou všechno zbytky, ty vole, vždycky. Tady je taky další hla. Vidíš to? Tady je další vlasec. Máš další? No, ale to je vidět, že to je přetrhaný, víš co? To máš tady, ten tady je sužený. Ne, Dani, ty jsi překvapil. Ty jsi se naučil odstřeňovat vlasce. Vidíme, jak moc důkladně. Ale víš o tom, že tady vždycky zůstane nějaký zbytek. Nikdy nemůžeš vidět úplně všechno, dobře, protože si teda... Neumíš to odstřeňovat dokonale. Dobře, tady si pamatujeme, že jsi něco dělal? Tady se hejbaly postele. Takže si dáme... Ona se nebude tolik vidět. Tady je. Jo, já to vidím. Tady je krásně vidět, tady je takhle. Počkej, mě by zajímalo, kam vede. Tak kolik ho je? No, hodně. Ty kámo. Ne, asi počkej, za něco trhá. Ne, je přetržený, tady, vidíš? Krásně vidět, že je přetržený. Tady To je hodně velký kus. to je. Člověče, já to teda... Jo, teď už to vidím. Tady pojď proti světlu, tady to vidět krásně. Vidím. Už to tam mám. Jo, a tady je přetržený dole, vidíš? Hmm. Že se vlastně jako natáhnul a přetrhnul, ten tam se tu strukturu. Tady, A tohle je ta postýlka. Co se nám tady hejbe? Na stěně žádný zkoušet nevidím. Ale že by to bylo... Ale na to by stačil nějaký lehký vlasec, aby se to takhle hejbalo. Kouknem. Jo, sorry. Ty vole, co děláš? Hele. Aha, já jsem ho přelít. Ano, tady je krásně vidět. Tady ho chytám, taky přetržený. A je tam přidávaný... Ne, To si nemyslím, jsou originál. ale podle mě tak to bylo vyšroubovaný. Nebo něco, protože to je chycený za tím hřebíkem. Ne, není to omotaný kolem. Je to okolo? Jo. Tak, ten je taky přetržený. Tak to máme další. Dani. Takže tady máme záhadu hýbající se postele, můžete vidět na záznamu, já jsem budu dávat takový prostředí. To asi vrátíme takhle. To nevím, jestli to necháme tak, jak to bylo. No, necháme to doma. Podrž mi to. Děkuji ti vřele. Tak.
To asi nebudeme nechávat tak, jak to bylo, ne? No a tady je ta postel. Tak já sem přijdu. Ta druhá, co se hejbala. To je moc... Počkej, ukáž? Za mě je jako docela těžká na to, aby se hejbala skrz vlasec. Protože by byl silnější. Jako Jedině, že by byl silnější. A nebo, že tady někdo ležel na tom molitanu. I když jste vy v záznamu ukazovali, nebo při liveu, že tam nikdo není. Ale mezi tím, co se hejbala ta postel, tak vy jste pak koukali někam jinam. Takže... že oni vždycky jdou tamhle, tím, že tam něco slyšeli a mezi tím má třeba třeba prostor na to se tam schovat. Jo. Oni vždycky mají mezičas, kdy se dá něco připravit, nebo třetí osoba, která s nima je, tak může něco připravit, někam se schovat. A to přesně využíváte. Přesně využíváte. Ty vole, tam něco prošlo, tam něco prošlo. Jo? Jako ty lidi to vidějí. Lidi nejsou blbý, Dany. Ale evidentně se Dany se poučil a odstraňují po sobě jakože důkazy. Ty vole. Joj. Joj. No. Nejsou tak úplně pozorný, vlastně to zprášil. Nejsou tak úplně pozorný. Já. Každopádně já tady tu postel nechám takhle. Jo, tak, že pokud ale po sobě chtějí uklidit, takže po sobě uklidí, ale... Já jsem čekal, že těch vlastců tady bude víc, ještě teda nemáme prošlou celou budovu. A... To bys taky vyvízal, ale... Tohle. Aha, to je to pak vyvízal. Nevím, jestli Ale na tomhle nic nevidím. tady někde je nějaký vlasec. Tady. Ale mě nechce zatřelit ta kamera. Tady je vidět to krásně. Je tam, no. Taky přetrhaný, no. A je tam moje bočko. Tady je vlasec. Jo, je to on. Krásně, krásně tady cítíš na té ruce. Tohle by se vybízalo, to je úplně... To je lehonký. Jo. Víš, ono to udělá. Vlastně. No to dělá i krásný bordel jako ze spoda. No to mě nepřekvapil jsi mě, ty vole. Tak co pak máme tady? Jak bys to taky vybízala, ale to je... Ty vole, No. to je bomba, no. Já nic nevidím. Naším původním plánem bylo, že pokud tady mají nějaký schovaný věci, takže se prostě vezmeme a odvezeme tady otec. Máš vlasec? Jo, ale celkem velký Nevidím. Hele, Teďka vidím, tady se krásně zvedá. ty vole. Jo, už to Jo, vidím. vidíš? Tady je po celý tý... Tady je v ruce, ale dlouhý jak kráva. Hele, tady je taky. Takže tady musím vědět, co ty si... Hele. No jasně. Oho. No jasně. Ty vole, kam až to vede, ty vole? Okay. Přesto jsou tady naházený ty. Aha, to je jenom takhle zahebe. No. Ty vole, no. Ale jo, je vidět to být. Je to tady krásně přivázaný, ty vole. To je ostří. Ostří. Tak to jo. Jaj. Tak to další, no, ale tady tak na zemi. Já zase kratší o něco. Dobře, no. Jo, tak zatím co místnost, tak to vlastně takový. Jo. Mám vlastně několik vlastí. Tak, tady to by se taky vybízalo, ale Ale. tady ta skřínka. Ale Oh. vytáhnu další, ty vole. S Ale Weiglem. tady je zase na to na špačku. S Weiglem. Už má se vlastně zvole. Ne. Počkej, kam vede? Nikam nevede, tady je zase přetažený. Dany má smysl pro humor. Já nevěděl, že jsem přijeden, tak nám tady nechal překvapení, jo. Duchové rádi kouzej, vole. Poletující cigareta, vole. Ty vole, Dany. Hejbající se to vlastně Ty jsi umělec, je tady hrozně, no. Teda by to bylo chycený třeba někde z druhé strany, co tady? Tady by se tak něco mohlo dít, eventuálně.
Tady je vlastně. Jo, a to co jenom ne, počkej. A to co jenom kousky. Jsou tam, no. Já nevím, jestli to nejsou třeba ty utrhaný vlasy, který oni prostě někam pak zahodí, vole, jako. To je další. Což by jako asi něco vysvětlovalo, no. Pokračuje dál. Ne, tady je taky přetržený. Jo. To je další. No ale to podle mě budou ty přetrhaný vlasce, co jsou tam v těch místnostech, protože tady jako nevidím nic navázanýho. Počkej, hele. Oj. Ale, kolik se to dělá? Ale tak tady normálně, tady vidíte, že mám na ruce. Krásně. Máte si na další, jo? No. Prosím. Tohle ti říká, že úplně vybízí, vole, k tomu to nafejkovat prostě. A to taky tady může být zatím někdo schovaný a dělat s tím prostě jenom. No jasně. Jo, že tady prostě normálně prostor na člověka. A to jsou právě ty jejich mezivstupy, kdy, ty vole, tam někdo proběh, musíme tam. A to se tam podívat a ten člověk od někam přeběhne. Aha, Jo. dávalo smysl. No. To je přesně Jako ono. vlastně tady jako na tom není, ale tady to říkám, tady se prostě vybízí, aby se člověk byl schovaný. To vydává největší smysl. Ty jejich, Já už se asi těším, až vymysleli falešní komunikace o tom, jak jsme tady nechali někoho nastražit. ty jejich vstupy, vole. Tam někdo je venku, tam někdo je. No, přesně. Víš? Směřujou kamery jinam a mezi tím její další Nebo minimálně se. člen připravuje. Je to úsměvný, no. Nebo spíš smutný, asi. To nám ten kabát, to byl přivázaný na to. Hele, to je, když dělají ten záběr ze zhora, že tady stojí postava, tak to je podle mě ta bunda. A hele. Počkej. Jo, no. No ale už je takový jakože, vidíš? Ale je tam. Jakože už taky přetržený. Ale je tam. Ale vole, máme celý ten záznam, takže... No já si myslím, že oni to navážou nějak na tohle. Teda to má 20 minut, to je škoda. Ne, tady stačí, ale... No jo, víš, jako, že to takhle zvednou prostě, já si myslím, že to má jako přímo na ty tyče, jako, že jak jsme tady viděli. Ta tyč určitě jako je strůjcem, určitě je nástrojem. Jo, a já myslím, jako, že To stačí, aby to tady někdo u země držel. že to stačí jako takhle, ale oni podle mě tu tyč mají takhle tady až nahoře. Ne. A nebo stačí to, aby to takhle někdo držel, ale vlastně Vem si ten- vlastně tam byl jako. Tam stačí tohle. Stačí, aby tam někdo byl takhle. Nebo no, ale tohle to Jo. Tak to mohli použít v minulosti k něčemu, víš, jako. To je pravda. A ten klacek tady není opřený jen tak, jako přece. Jo, pak. No. No, vlastně, to dalo tomu jako Víš, to stačí, aby to tady takhle někdo držel a pak jenom. A zmizel duch, vole. Ty vole, na tom asi stojím, ne? Počkej, tady přesto byla ta bunda. Já jsem to skoro nevšiml, ale vím, že jsem to tak Ty vole, kam ještě takhle. Jo, tam. Hele, tady je na tom šroubek nějaký. Okay. Tak schválně, hele, pojďme si udělat na kouzlo, co pak schválně tady ta vlastně dělá. Počkej, já tady takhle zase se mu dám na ruku. Je. Hele. Ty vole! To jsme Tady! Hele, jestli má někdo pochybu, který tam vlastně mám krásně na ruce. Je to tak. Jo, to teda, jak to bylo tohle? Nějaký ten pop... Ty tady jde sem dělat? Ne, tak to ne. Ten další? Jo, tady. Tak tady krásně. Vždycky lidi, když jdete na nějakou lokalitu po nich, tak koukejte, jestli tam nejsou háčky, ty bočka přidělaný, jo, ve zdech. No, pokud budete chtít chodit chytat den jeho vole a jejich machinace, tak jako... Je to vidět v těch záznamech třeba i u Beautiful,
jo, kde tam byli nějaký lidi v těch lokacích různých. A tam ty háčky jsou taky úplně ty samý. A nebo to přivážou prostě k nějakému šroubu pevnějšímu, který tam jako je. A vždycky tam zůstane nějaký pozůstatek toho vlastce. Jo, tam to máte nakoukaný víc jak já, musím říct, ale Malinko. my nejsme z těch, co by přišli jako na místo a dělali by se tam takový šílenosti, jo. My jsme z těch, co tady to prostě berou vážně. A opravdu nemáme zapotřebí vole si boutat vlastně a dělat nějaký fejky na někoho, to vůbec ne. Máme něco vzadu. Přestaň na rok, vidíš? Já to vidím jenom růžek, jak Jo, tady. Já to vidím jenom růžek, jak to odráží. Tady. Já jsem slepej. Halo. Už pojď zase na tu nějakou scénku. Ty vole, to nevím jakou, ty vole. Počkej. To jde nikam sem, ne? Já nevím, to vede tady pod tím, Jo, ale... pod tím klockem. To bylo tak. Tady. Jo, počkej, ale to dávat ty na to. Tak. Jo, to oni totiž, vole, vždycky, aby věděli. Teď to vede jako... Tak to je něco jiného zase. Ne, není. Okay. Ještě to dřív, jo? Vidíte, že asi nemůže levitovat A normálně, jo? krásně vidět. Pídlo. Počkej, ty. Kuba drží tam. Já to mám tady. Jestli tady nějaký démon s náma, prosím vás. Prosím toho démona, dej nám znamení. Tak něco mu přetrfí. Komedie A hade. já upřímně, já jsem se bál, že sem přijedem a bude všechno úplně sakum prdu, víš co? Jakože tady nebude vůbec nic, jako alutr nic. Jo, jakože to, že si dávají teďka pozor, jakoby jo, hele, oni nemůžou vědět, jako kde jsme, že jo? Ačkoliv jako, my víme, kde jsou, že jo, to si budeme. A teďka jako si řekneš prostě, hele, tyhle, teďka po mně prostě někdo jde. Tak asi logicky. Když to fejkuju, tady další vlastně. Když to jako fejkuju, tak ty si po sebe aspoň uklidím, jako odvezu si to pryč. Ne, oni věří tomu, že to tady nikdo nenajde to místo, víš. A to jsou ty klacíky, z kterých dělají ten kříž, ne? Kde je ten kříž, ty vole? Nezahodilo jeden minule? A z takovýchhle klacků dělali kříž, vole. Ale ne, to je... Jo, aha, takhle vám. Jasně. To je asi ten kříž, že? To by taky vybízelo přivázání. Co? Ustup, satane. Ty jo, ale... To jsme tady našli dost těch vlastců. Víš, tady další, no. Další? Ale co myslíš, že bych teďka přestal točit, už jsme si našli všechno, co jsme chtěli. No. Zapnul bych teďka livestream. A jenom bych jako ukázal, že hele, jsme na liveu, jsme tady na době obyčenců Dany, těch vlastců tady zase. Ale bychom do prdela. Protože on se určitě bude chtít přejít, to. Tak asi jo, no. Tak jako natočený video máme. Tak, já si myslím, že jsme u konce tohohle videa. Ukázali jsme si tady spoustu vlastců, i když čekal jsem jich tady ještě o něco víc. Já nečekal nic, upřímně, fakt jsem nečekal nic. Nečekal nic? Myslel, že všechno Já myslím, že ukliděj. všechno bude úplně čistý. Ne, oni dopodrobna jako všechno neuklidějí. Jo, prostě vždycky něco zůstane. A já se těším na další jejich lokaci. Jo, jinak já vám teda ještě hodím, kde tahle lokace je, abyste to viděli. Kdo se sem chce podívat, může. Tak zatím čusík. A jak jsem slíbil, tak si ještě ukážeme tu danou lokaci. Je to obec Velemyšleves a já vám to ukážu přesně na mapě, to místečko. Je to přesně tenhle dům. Měl by mít popisný číslo 73. Krom toho je tady vedle toho barokní sýpka. Není to v dobrém technickém stavu. Krom toho to patří všechno k sobě. Jo, i s tím domečkem tady. Tak tohle patří k tomu. A Dany, mě by zajímalo, jaký máš ty to povolení. Bez tomu, že o tom budu vědět, jestli ho máš nebo ne. Já vím, kdo to vlastní, jo, teďko, takže vím. A kdo se tam chce jít podívat, tak klidně může, máte adresu. A když už tam budete, tak se můžete dojít podívat i na ten rádoby židovský hřbitov.
který je hned vedle tady. Minice. Jo, je to opravdu kousíček. A to je přesně tenhle. Jo. Kostel svatého Martina. Je tam u toho hřbitov. Tak tam můžete taky pozdravovat. Jo. A jinak já vám teda děkuju za zhlédnutí. Pokud jste dokoukali až sem, za like, za komentář, za sdílení, ať to vidí lidi. Jo, já myslím, že je potřeba tohle ukazovat, zvláště lidi, kteří jako ničej jako majetek a tak dál. Určitě to bude mít nějaký ještě řešení jako dál. Celý tohleto. Jo. Proč já si nenechám tady od někoho vyhrožovat. Takže děkuju a čus.